Dobrý den. Ještě než se do toho pustíme, chtěl bych vám dát dvě upozornění. Tohleto video není vhodný pro lidi, kteří trpějí poruchama příjmu potravy, nebo zápasy s obezitou, nebo když byste si to pouštěli třeba den po Vánocích, nebo prostě pro lidi, kteří jsou psychicky slabší povahy. Mohlo by to video být pro ně takový trochu otřesný. A druhá věc je, že já tady budu mít ještě předtím takový keci a pak teprve vám dám ten dárek, kvůli kterému jste si to video asi pustili. Tak když budete chtít rovnou na ten dárek, tak si to tam dole na té liště posuňte na 7 minut 57 a dostanete se rovnou k tomu dárku a nebudete to muset poslouchat. No. No a proč já vlastně točím tady to video? Já jsem si říkal, že vám musím taky popřát do nového roku. Já teda vám nic nepřeju, ale v podstatě všichni lidi si dávají různý přáníčka a různý dárky, protože potřebují, aby ty lidi, který ty dárky dostanou, aby na ně nezapomněli v tom následujícím roce. Aby na ně mysleli, když se naskytne nějaká možnost, která by pro ně byla dobrá, nebo že třeba někam pozvou a tak. No já bych, přestože tady ty hry nemám rád, tak bych nerad ztratil nějaký body, proto jsem se rozhodl, že vám teda taky budu muset něco dát. No. No. Já jsem to řešil, ty dárky letos, a kdo mě zná, tak asi ví, že když mám nějaký problém, tak nad ním přemýšlím tak dlouho, až ho vyřeším. Vybrat dárky je docela těžký. Já nevím, jak to děláte vy. Pro mě je hrozně důležitá etika ve společnosti. Já bych si přál, aby mezi lidma nebyly rozdíly, aby se všichni měli stejně dobře, aby každý měl stejné možnosti, aby nikdo nebyl diskriminovaný. No a když s tímhle hledáte vánoční dárky, no tak vám nezbude, než abyste všem lidem dali stejný dárek. A to bylo to, k čemu já jsem nakonec dospěl. No jo, ale jak vybrat ten jeden dárek, který úplně stejný bude vhodný pro všechny lidi, kteří jsou pro vás důležití. To taky není lehký úkol. Ale já jsem naštěstí psycholog. To je trochu součást toho našeho řemesla, aby jsme věděli, co si lidi myslej a co lidi mají rádi. No a tak jsem si řekl, že není problém, že teda všem lidem dám to, co mám rád já, když jsem ten psycholog. Ten nejlepší dárek, co já jsem dostal, na který si vzpomínám, byla štangle salámu. Celá krásná. A tu štangli já jsem si pověsil vedle počítače a kdykoliv jsem měl chuť, tak jsem si prostě nožem uříz kousek toho salámu a sněd jsem ho. Menší nebo větší, byl jenom můj, nikdo mi ho nejed, takže jsem měl ho celý pro sebe. Nemusel jsem spěchat, ale ani jsem nemusel nějak si ho šetřit, protože to byl dárek. A když dostanete dárek, tak vám na něm lehce nabil, lehce pozbyl. Víte, co chci říct? Že se nesnažíte si ho zbytečně šetřit, protože jste si na něj nevydělali.
A v tom to bylo právě hrozně krásný. A rád na to vzpomínám, na ty časy, který jsem strávil se svým salámem. No a pak jsem se teda rozhodl, že to bude můj letošní dárek. Tak jsem dal salám svojí mamince. Svýmu bráchovi jsem taky dal salám. Svojí sestře jsem dal salám. Svýmu tatínkovi jsem dal salám. I svojí druhý mamince jsem dal salám. Kamarádovi, tomu jsem dal salám. A kamarádce jsem dal nakonec salám. No jo, ale já zas nevydělávám tolik, abych mohl koupit salám pro každého člověka, na kterým mi záleží, že? Protože mi záleží na vás, na všech, kterým jsem poslal tady to přání. Pokud teda jste si odkaz na to video někde nepředávali tam mezi sebou, což já jsem v podstatě rád, že jsem jako populární, ale není to to, co jsem původně dělal. No. Ono je to nejlepší, když člověk může ze svojí profese něco dát. Někdo, třeba brácha je grafik, tak tam vyrábějí takový pěkný notýsky. No a tak si jich může levně v práci hodně koupit a pak to dá svým blízkým a je to krásný dárek, no. A je v tom i ta jeho práce, to jeho umění, že jo. Ale mě táta vždycky říkal, že psychologové, že to je taková blbá profese v tom, že oni nic nevyrábějí. Že to je taková zbytečná práce. A měl pravdu, no. My pracujeme s pocitama a to je věc, kterou vy si nemůžete koupit v obchodě, nemůžete si ji dát do vozíku a zaplatit u pokladny. A tak je to takový složitý. Ale bohužel je to jediné, co já umím. A tak jsem se rozhodl vybrat vám dárek z této oblasti. Takže pokud vy si chcete ode mě vzít tento dárek, tak nyní následujte moje instrukce. Chci po vás, abyste se pohodlně usadili. V tuto chvíli nepotřebujete vidět na monitor, protože budete poslouchat můj hlas a stejně si zavřete oči, aspoň tedy pokud vám to bude příjemné. Takže se usaďte v místnosti tak, abyste dobře slyšeli, ale tak, aby se vám příjemně sedělo nebo leželo. Můžete i stát, pokud vám to dělá radost, ale nevidím v tom nějaký smysl, protože asi byste byli brzo unavení. Pohodlně se usaďte a zavřete si oči. Pokud proti tomu máte nějaký odpor, tak nemusíte, ale v tuto chvíli já vám přes ten počítač nic neudělám. Takže se můžete oprostit od svého zraku. A zamyslete se nad tím, jak teďka sedíte. Protože teďka půjde jen a jen o vás. Proto se soustřeďte sami na sebe. Jak sedíte. Jak se dotýkáte židle, jak máte svoje nohy, jestli je máte natažené, nebo překřížené, nebo jen tak. Jak máte svoje ruce, jak vám leží. Jak máte svou hlavu, jestli jste se nějak opřeli. No a když už takhle přemýšlíte,
tak se zkuste soustředit na svůj dech. Na to, jak jste nyní naladěni, jak dýcháte. A když se soustředíte na svůj dech, tak byste měli cítit, jak se váš dech trochu uklidňuje. Jste klidnější a klidnější. A když máte zavřené oči, i když je nemáte zavřené, tak už jste jenom vy. Jenom vy a můj hlas, ale i ten můj hlas už je jenom v té vaší hlavě, takže si představujte, jak jste úplně sami. Žádná židle, žádný byt, žádný nábytek. Jste jen vy. Užijte si tu chvíli samoty. Ale já jsem vám slíbil nějaký dárek. Takže si představte, jak vypadá taková krabice s dárkem. Je to dárková krabice, zavřená, v nějakém hezkém papíru obalená a přes ní je nějaká mašle, nějaká stuha. Dívejte se, jak vypadá ta krabice. A ta krabice se k vám pomalu přibližuje. Vy teď už vidíte, že je to váš dárek. Dárek, který vám někdo dal. Zabalený v krabici. Takže vy teď můžete přemýšlet, co v té krabici najdete. Jestli máte nějaká přání, která jste si přáli, aby se vám vyplnila. Ale samozřejmě ten dárek už je zabalený. Něco tam je. A vy už teďka nemůžete změnit, co tam je. To je jasné. No a když se dostane ten dárek až k vám, tak můžete dvěma rukama rozvázat tu stuhu, která je kolem něj, tu mašli. Rozvažte ji a tím uvolníte krabici tak, aby se dalo otevřít víko. To víko vezměte do svých prstů, sejměte ho z té krabice a dejte si ho stranou. Nyní vidíte do své krabice, ve které jste dostali svůj vánoční dárek. Uvnitř vidíte salám. Je tam štangle salám. Je velká a dlouhá. Myslím, že bude pěkné, když si svůj salám vychutnáte všemi smysly. Proto si vyhraďte chvilku, jenom se dívejte, jak vypadá ten váš salám. Jak začíná, jak probíhá a jak na druhé straně zase končí. Dívejte se na ten salám. Je to takový salám, jaký byste si přáli dostat. Prohlížejte si ho. Je krásný. Je. Já vím, že je. No a když už se dost vynadíváte na ten svůj salám, tak máme dost času. Nikam nespěcháme. Vy nikam nespěcháte. Nemáte žádné povinnosti. Jste jen vy a váš salám. A tak, protože máte čas, tak zase vemte víko té krabice a tu krabici přiklopte. Vrátili jste to víko, zavřeli jste tu krabici. A nyní tu krabici zdvihněte v rukách, přiložte si ji vedle hlavy, tak abyste mohli poslouchat, co se uvnitř děje. A tu krabici nahněte tak,
aby se ten salám převalil z jedné strany na druhou. Poslechněte si, jaký zvuk dělá váš salám. Když jste to udělali, tak ji zase nahněte jinak a poslechněte si, jaké to je, když se váš salám zase koulí na druhou stranu. A když jste to dokončili, tak už se jistě těšíte na ten salám, že si ho podržíte. Tak si vemte tu krabici zase na klín, odstraňte to víko, dejte ho někam stranou, teď ho nebudete potřebovat. Znovu si prohlídněte ten váš salám a vemte ho do rukou. Konečně ho můžete cítit. Zkuste ho zdvihnout. Utěžkejte si ho v rukách. Jaký je nahmat? A protože v rukách máme jiný hmat než v ostatních částech těla, tak si zkuste ten salám vzít do dlaní a pohladit se s ním třeba po tváři. Nebo kde chcete, či nechcete, to je na vás. Trochu se pomazlete s tím svým salámem. Už se na něj těšíte a myslíte, že on se na vás taky už jistě těší. Však byl dlouho zabalený. Konečně jste spolu. Teď vás nic neoddělí. Když jste si pohladili svůj salám, nadešla chvíle, abyste tu štangli vzali a přejeli s ní pod nosem a přičichli si ke svému salámu. Konečně ucítíte, jaký je. Zkuste hodně vydechnout a pak zhluboka a dlouze nasát tu vůni toho salámu. Podívejte se potom znovu do krabice a měli byste tam vidět nůž. Já jsem vám tam k tomu salámu přibalil taky nůž. Tak ten nůž vezměte a ten salám překrojte na nějakém místě. Nemáte k tomu žádné prkínko, tak prosím, buďte trochu opatrní. Překrojte si někde svůj salám. A nyní můžete na tom místě k tomu salámu zase stejným způsobem přivonět. Tentokrát je to jiné. Je to trošku hlubší, protože teď už ta vůně je skutečně vaše. Předtím, když byl ten salám celý, tak k němu mohl kdokoliv čuchat, pokud byl někde v krámě nebo někde uložený. Ale v tuto chvíli, když jste ho rozkrojili, tak vám vydal své tajemství, vůni, která je jenom vaše, kterou vám nikdo nevezme a vlastně ani ví, ale nemůžete nikomu dát, proto je jenom vaše. A tak si přičichněte, jaký je váš salám. No, možná, že už na něj máte trochu chuť. Sliny se vám už zbíhají, ale jste rádi, že jste to ještě vydrželi, protože tím, jak to odkládáte, si to vlastně ještě víc vychutnáváte. Ale teď už je zbytečné to dál odkládat. Teď už se chcete zakousnout do svého salámu, no tak vemte ten nůž a ukrojte si kousek. Ukrojte si takový kousek, jaký chcete. Jestli chcete jenom
malé kolečko na chuť, abyste ochutnali, nebo jestli si chcete ukrojit velký kus, do kterého se můžete úplně zakousnout. Ukrojte si ho, můžete, teď. A když ho máte, držíte ho asi v jedné ruce. A teď přichází ta chvíle, kdy se do svého salámu můžete zakousnout. Tak to udělejte. Zabořte své zuby do toho salámu. Kousejte ho, žvíkejte, až se vám jeho chuť bude rozplývat po celých ústech. Bude všude. Konečně buňku po buňce cítíte, jak se vám ta chuť rozlévá po jazyku. Jak výborná je chuť toho salámu, na který jste se teď těšili a který je jenom váš. Kousli jste si jednou, můžete klidně znova. Jestli chcete, tak můžete rychle nebo pomalu, ale teďka nemusíte pomalu. Teď na vás nikdo nekouká, jste jen sami se svým salámem, jediný člověk a jeho salám. A tak se nebojte, probuďte to zvíře, které máte v sobě, které tak držíte na úzdě, protože se snažíte být normálním členem společnosti. Ale teď nemusíte, teď jste sami s tím salámem, no tak si ho vemte a žerte ho tak, jak je vám prostě libo, jak chcete, se do něj zakousněte, žvejkejte ho, sežerte ho, tolik, kolik chcete, jen si dejte. Nikdo se na vás nedívá, jste jen vy a jen váš salám, který můžete jíst. Celá štangle je jenom vaše. Užívejte si tu krásnou chvíli, kdy jste jenom sami s tím vaším miláčkem, s tím salámem, který můžete ho hlodat, kousat, žvíkat, polikat. Můžete s ním dělat úplně cokoliv, protože je jenom váš, tak ho prostě žerte. Nebojte se, to není nic špatného. Užijte si ten salám až do dna, aby každá část vašeho těla si užila tu radost z toho salámu, která teď ovládá vás. Celou vaší duší se prostupuje ta radost z toho salámu. No a pokud máte dost, pokud už jste si dost vzali ze svého salámu, vlastně i pokud ne, tak přišel čas, abyste ten salám zase vzali a vrátili ho zpátky do své krabice. Nebojte se, že byste přišli o svůj salám. Vraťte ho do své krabice. A tu krabici zase přiklopte tím víkem. Zavřeli jste krabici a teď schválně zkuste tu krabici znova otevřít a uvidíte, že ten salám, ze kterého jste kus ujedli, tak je najednou zase celý. Ta krabice je magická. A vždycky, když ji zaklopíte a znova odklopíte, tak váš salám bude celý. Je to příjemné. Nikdy nebudete mít nedostatek svého salámu. Nikdy vám nedojde. Takže buďte klidní. Tu krabici teďka společně uložíme. Vemte tu krabici oběma rukama. A navštívíme teď vaši paměť. Proto zvedněte se ze své židle, otevřte dveře do své paměti, kde asi máte nějaké vzpomínky. Tedy vzpomínky tam máte určitě, ale já nevím jaké. Jsou to vaše vzpomínky, je to vaše paměť. Vidíte tam věci, které máte rádi, které jste
někdy dělali, na které vzpomínáte. Ty potkáváte, protože jdete svou pamětí a nesete si sebou svou krabici. Nemusíte chodit moc hluboko do své paměti, i když možná by to nebylo tak špatné. Najděte to nejlepší místo pro krabici s vaším salámem. Já nechci, abyste svůj salám dávali do nějaké vzpomínky, kterou jste někdy měli. Ale možná to není tak špatné. Možná máte nějakou pěknou vzpomínku a chtěli byste svůj salám nechat právě tam, v té vzpomínce. Tak ho tam položte. Dojděte tam a nechte si ho v té vzpomínce. A nebo, jestli máte nějakou ošklivou vzpomínku, která se vám často vrací, no tak můžete ten salám dát tam a najednou z té ošklivé vzpomínky se stane vzpomínka, která je zajímavá. Která, když se vám zase vrátí, tak se vám nevrátí jenom s tím špatným, co je v ní uloženo, ale vrátí se i s tím salámem. Najednou to nebude tak špatná vzpomínka. Rozhodněte se sami. A tam, kam chcete, položte svůj salám. Klidně ho můžete nechat v žádné vzpomínce. Nechte prázdnou vzpomínku a tam si dejte salám. Pokud chcete ho mít čistý. Pokud chcete mít pořádek ve své paměti a vše mít uloženo na správném místě. Možná, že byste si chtěli se mnou spojit ten salám, tak si vzpomeňte, co jste se mnou někdy zažili. A tam si dejte ten salám. Ale nebudeme to už teďka natahovat. Položte ten salám. Mě by trochu zajímalo, kam jste ho dali. Ale nechám to na vás. Je to vaše paměť a já do ní vstupovat nemůžu. Nechte ten salám ležet a běžte zase ven ze své paměti. Uzavřete ji tak, jak se uzavírá paměť, aby zůstala kompletní. Aby jste nic nezapomněli. Odejděte a posaďte se zpátky na svou židli, nebo si lehněte, jak jste leželi. Pokud jste zpátky, nyní už ze svého dárku, tak je čas, abyste se začali vracet zpátky do reality. Soustřeďte se opět na to, jak dýcháte. Jestli váš dech se třeba trošku zrychlil, tak se teď zase uklidní. Vy jste odpočatí. Máte novou energii, která vás naplňuje. Dejte si chvíli, abyste se naplnili tou energií, protože je to dobré, než se zase proberete. Dopřejte si tu chvíli. Uvědomte si, jak sedíte, jak se dotýkáte židle, nebo postele, nebo gauče. Soustřeďte se na sebe, ale tentokrát už v tom prostoru. A až budete připraveni, tak můžete zase otevřít oči a vrátit se do reality. Opustit sebe a svou hlavu, vrátit se do světa, ve kterém pořád býváme. Dám vám na to čas. Možná, že nechcete spěchat, ale nebojte, budete se moc kdykoliv vrátit. A tak, až budete připraveni, otevřte své oči. Já doufám, že se vám ten dárek líbil. Přeju vám veselé Vánoce.